Vítejte u podcastu Girl What s Karolínou a Zuzkou. Dneska jsme měli obrovský nápad a dobrý nápad. To znamená, že si zahrajeme na ďáblova advokáta. Naše příběhy Jsem já ten špatný pojmeme tak, že ten, kdo to bude číst, je vlastně ten, kdo se ptá, a ten druhý v tom příběhu bude zase jedna z nás. Chápete to, ne? Jakoby budeme stát proti sobě, takže já se vžiju do toho role pisálka a Zuzka se vžije do roli toho, kdo je v tom příběhu na opačné straně. Zkusíme se vžít do těch rolí a fakt jako si říct, proč to tak myslí, proč to tak chce, jak to vnímá, a třeba z toho nakonec vyleze úplně něco jiného. Já se budu opravdu snažit vcítit do situace. Já doufám, že jsem to vysvětlila dobře, pokud to nechápete, po chvíli to možná určitě pochopíte. Jdeme na první příběh. Takže, jsem já ta špatná, když odmítám zaplatit dluh mojí mamky. Moje mamka se minulý rok dostala do MLM schématu, což je multilevel marketing. I přesto, že jsme jí já a můj bratr varovali. Odešla z práce, protože jí lidé z té MLM firmy řekli, že to je jediná šance, jak být nezávislá podnikatelka. Můj otec jí a mé 4 sourozence finančně dotuje. Jenže ona tu práci úplně vzdala ve chvíli, kdy jí došli známí, který by mohla prodávat produkt. Navíc říká, že už jí to nebaví, protože si nepřijde jako svůj vlastní šéf, když pracuje pod tou společností. Přecenila množství lidí, kteří od ní chtějí produkt koupit, a teď je ve strašně velkém dluhu. Nechce si najít práci a můj táta si nemůže dovolit splatit dluh, aniž by prodal auto a dům. Můj bratr má 3 děti v soukromé škole, takže nemá peníze na zbyt, aby jí pomohl. Já jsem na mateřské a množství peněz, které máma potřebuje, jsou veškeré moje úspory a ještě bych si musela půjčit peníze mého manžela, abychom ten dluh pokryli. Nezdá se mi to fér, když se ani nechce najít práci, aby ten dluh začala splácet. Říká, že je srdcem podnikatelka a že práce pro někoho jiného jí ničí duši. Teď si chce otevřít food truck. I když v našem okolí nejsou zrovna populární a takový druh biznisu tady vždycky zkrachoval. Moje mamka není špatná kuchařka, ale musela by soupeřit proti profesionálním šéfkuchařům a ona vždycky všechno vzdá, když to začne být těžké. Můj taťka plánuje, že prodá dům a auto a přestěhují se do podnájmu. Mamka mi volala a brečela, že miluje místo, kde bydlí, že tam žila 35 let a že jsem sobecká a zlá, že nezaplatím ten dluh, že mi ty peníze vrátí, až se jí ten biznis s futrakem rozjede. Vyhrožuje mi, že už neuvidím moje mladší sourozence, se kterými jsem si opravdu blízká, a že mě úplně vyčlení z rodiny. Jsem já ta špatná za to, že odmítám zaplatit její dluh? Já vůbec nevím, jak tohle obhájím, ale budu se snažit vcítit do situace matky. Takže jsem já ta špatná za to, že nechci zaplatit mámin dluh. Jsem na mateřský, takže peníze docela dost potřebuju. To, že můj manžel nějaký má, neznamená, že si můžem dovolit je dát všechny pryč. Jak po mně, mami, můžeš chtít, abych zaplatila tvůj dluh, když se ani trochu nesnažíš? Moje milá, já jsem tě nosila 9 měsíců. Starala jsem se o tebe, krmila jsem tě, šatila jsem tě, dala jsem ti všechno, aby si mohla být úspěšná, tak jak jsi teď. Já mám právo na to mít svůj biznis, který se bohužel nepodařil. Mám právo na to splnit si svoje sny a mám právo na to žít tak, jak bych chtěla žít. To, že jsem se dostala do tady té složité situace, protože mi krachl jeden z mýho podnikání, jeden z mých snů. Mám tady prostě rodinu a mám tady svoje děti od toho, aby jsme se o sebe vzájemně postarali. Takže myslím si, že pokud tvůj manžel vydělává dostatek, aby to pro vás nebyla taková zátěž, když já vám ty peníze pak můžu vrátit, později ale vrátím. A až se rozjede ten business. A rozjede, vždycky všechno prostě zahodíš, když to začne být složitý. Jako nevyšel ti biznis, udělala si mega dluh, že ho nezaplatí ani když prodáš auto a barák a chceš po mně, abych tě dotovala?
Snad děti si sdělala ze svýho vlastního jakoby rozumu, ne? Moje povinnost jako dítěte přece není zachraňovat, já ti můžu pomoct, můžu ti na to půjčit nějakou část, ale ne všechno prostě. Ty musíš vzít zodpovědnost za svoje činy, může to krachnout, ale tak si najdi práci a splať ten dluh a u toho rozjížděj nějaký food truck. Já bych ti chtěla jenom připomenout, že tatínek vás všechny 4 sourozence dotuje a já taky neměla žádnou povinnost vám platit vaše školní zážitky a výlety. A proč jste si dělali 4 děti? Mně se jednou teď nepodařil biznis, podělalo se to, jsem si toho vědomá, lituju toho a chci se posunout dál, ale nemůžu, dokud budu mít ty dluhy. Nemám z čeho. Chceš, abych já a táta žili jsme na ulici? Podnájem. Můžete jít do podnájmu. A jenom z těch peněz baráku a auta hold zaplatíte vaše dluhy. Já a pak nevěřím tomu, že mám tak nevděčný děti. Můžeš si pak rozjet food truck, jaký chceš? Já nevěřím tomu, když se mi rozjede ten food truck, vrátím ti všechny peníze. Mně se úplně potějí ruce. Mně je z toho úplně zle. Hele, to se nedostanem nikam, ale co to je za argumenty, jak ty si moje dítě a máš povinnost platit dluh, to je přece blbost. Já jsem taky neměla povinnost se o tebe starat, jen tak mimochodem, ale jsi moje dítě a měla by si mít nějakou povinnost vůči svý rodině. Když si uděláš dítě, tak máš přece povinnost se o něj starat, a ne? Když ty máš matku, která se o tebe starala, nemáš ty povinnost pro ní taky něco udělat? Ano, ale ne obětovat veškerý úspory a prostě teď, když já čekám svoji rodinu, bude to děsně drahý, tak nemůžu přece obětovat veškerý peníze a bejt potom já jako na ulici s tím dítětem, nebo my pak půjdem chodit žrát trávu, nebo co? Já nerozumím tomu, proč můj manžel, váš tatínek, vás všechny dotuje. Tak asi dotoval. Ona má ještě mladší sourozence. Oni už jsou 2 z baráku, ale ještě tam jsou nějaký 2 mladší, že jo? A jestli ty se nemůžou sami o sebe postarat, tak přece rodiče se musí starat o děti, ne? Je tam psaný, že dotuje všechny 4 sourozence. Dotoval, ne? Dotuje? Je tam dotuje. Takže jak to je, tatínek vám tady posílá peníze, mě tady něco krachne a vy mi prostě nemůžete pomoct? To jsem tady prostě jediný člověk, který nemůže udělat chybu? Jsem jediný člověk, který nemůže udělat chybu. Já jsem se vážně snažila, dala jsem do toho všechno. Očividně ne. Nebuď taková, proč jsi taková? Tobě, když se něco nepovede, tak tě podržím. Vždycky jsem tady pro tebe byla. Proč, když se mi jedna věc nepovede, tak za to musím takhle pikat, všichni se na mě vybodnou. Proč vás táta dotuje? Proč vy si můžete žít v klidu svý životy? Já rozumím tomu, že jsi teďka v nějaký jako složitý situaci, že prostě čekáš rodinu, ale proč já, když mě se jedna věc nepovede, za to musím takhle pikat a všichni se otočí proti mě zády? Když jsem tady byla vždycky pro vás, když jsem tady vaše matka a mám vás ráda a vždycky jsem pro vás všechno chtěla. Wow. Mic drop. Hrnou se mi slzy do očí, je mi líto, že jsem v takové situaci. Chce se mi brečet. Wow, no, ale nikdo není proti tobě. Teď prostě taťka ti pomáhá, chce prodat barák i auto, aby zaplatil tvůj dluh. To už je obrovská pomoc. Víc na to nemá, že jo? Nehledě na to, že ten podnikatelský záměr musel být tak špatný, když musíš prodat auto a barák, že začít novej s food truckem, což je obrovská investice, je taky blbost. To znamená, že když ti pomůžeme, ty peníze ti dáme, tak je úplně minimální šance, že se ten food truck rozjede. Tak vymysl něco, co opravdu bude fungovat a budeš moct vrátit peníze. Ale na základě tohodle to přece nejde. To by žádný investor neudělal. Mic drop! Já jako nevím, proč chci zakládat zrovna food truck a být podnikatelka, když očividně s takovým dluhem to asi jako úplně nerozjede, tomu jako rozumím, ale myslím si, že tam jde asi o to, že proč ty seš ta špatná, když nechceš zaplatit můj dluh. Já si myslím, že nejsem ta špatná, že to nechci. Myslím, že byste ale měli mamce pomoct. Nějak aspoň. A nějaký pomoct.
aspoň nějaký pomoc, neříkám prostě, nebo takhle. Paní říká zaplatit celý dluh, ale myslím si, že ta matka by nakonec to měla vyřešit tak, že by si měla říct o pomoc a měla by to nějak jako vymyslet, ale ne, aby za ní děti zaplatili celý dluh a ona pak dál podnikala v něčem pofidérním. Přesně tak. Může si najít práci a začít to splácet nějakou část, ostatní pomůžou, aby to bylo v klidu. Přesně to si myslím taky. K čemu jsme dospěli? Že nejsem ta špatná a že by si měli pomoct a že tohle bylo fakt náročný. Ale já bych řekla, že ani já tady nejsem ta špatná. Jenom prostě jsem udělala chybu a měla bych se svojí rodinou vážně probrat nějaký jiný možnosti, jak se dostat z dluhu a začít od znova, ale ne v takovémhle podnikání. Určitě. Souhlasím. Wow. To bylo hrozný. To bylo, dostala jsi docela těžkou roli. Dostala jsem strašně těžkou roli. Doufám, že to nebudeš mít složitější ještě než já. No, uvidíme. Já umím být bad guy. To je mi jasný. Jsem já ta špatná, že nutím dceru, aby se sprchovala po tělocviku? Je mi 45 a mám 14letou dceru. Moje dcera začíná být v pubertě a je méně vyvinutá než její vrstevníci, což si myslím, že jí snižuje sebevědomí. Minulý týden jsem dostala e-mail od její učitelky ze školy, protože se blíží léto a je povinné pro studenty, aby se po tělocviku sprchovali. Čemuž celkem rozumím, protože tělocvik mají před obědem a když se neosprchují, tak jsou spocení zbytek dne. Čemuž celkem rozumím, protože tělocvik mají před obědem a když se neosprchují, tak jsou spocení po zbytek dne, což mi přijde nehygienické. Škola požaduje, aby jsme dětem zabalili ručníky a sprcháče na další hodinu tělocviku a abychom se ujistili, že to děti budou mít sebou. Když jsem to řekla dceři, tak to kategoricky odmítla, protože sprchy mají společné, jako je třeba v bazénu. Řekla, že se nechce svlékat před ostatními dívkami a že se po tělocviku jen převlékne do klasického oblečení a půjde na oběd. Řekla jsem jí, že to není možné, protože škola vyžaduje, aby se osprchovala, plus že si myslím, že je to pro ní zdravé. Prosila mě, abych poslala e-mail do školy, že se tohodle účastnit nebude, což jsem odmítla. V pátek přes všechny její protesty jsem zabalila ručník a sprcháč dceři do školy. Myslela jsem si, že dělám správnou věc, nicméně když se vrátila ze školy domů, tak brečela celý den, že se musela svléknout před všemi a že se v životě necítila tak trapně a poníženě a že se jí ostatní holky smály. Řekla jsem jí, že mě to moc mrzí a že vím, že holky v pubertě dokážou být zlé a že je krásná taková, jaká je a že z hygienického hlediska se musí i nadále po tělocviku sprchovat. Navrhla jsem, ať chodí v plavkách, ale řekla, že to akorát přiláká ještě víc pozornosti. Prosila mě, ať zařídím, aby nemusela chodit do těch sprch, ale řekla jsem, že k tomu nemám důvod, že ostatní holky se cítí určitě úplně stejně jako ona. Řekla mi, že mě nesnáší a nemluvila se mnou téměř celý víkend. Můj manžel mi řekl, ať pošlu ten e-mail, že mi to určitě neoblíží a že to dceru očividně dost trápí. Ale já si nemyslím, že je to zas takový problém, že se časem přesto přenese a že je to důležité kvůli hygieně. Jsem já ta špatná? Proč já musím být vždycky v té těžké pozici? Oh my god, ty jsi měla být. Upřímně. Nechápu, proč mě nutíš mít takovýhle traumata. Když očividně se stydím, tak se stydím, tyhle. Proč mě do toho nutíš? To je jasný, ne? I můj táta je na mý straně. Tak chceš být prase a jít spocená prostě po tělocviku no, tak si na jídlo? Tak si dám deodorant, ne? V pubertě. A co, holky za stolik nesmrděj? Holky smrděj. Dostala si teďka krámy a smrdí to strašně všude všechno. Ale já jsem je nedostala. Ne, tohle není jako možnost být zlej prostě. Tady si myslím, že... Jak jde o trauma. Jde o Sranda trauma. stranou. Přesně. Prostě matka nemůže být ke svý dceři tak bezohledná a krutá prostě. Já nechci... Karol, devil's advocate. Já vím, ale prostě... Vždyť o nic nejde. Stačí poslat e-mail, hele, prostě nedá to. Je tam šikana,
Jestli se jí smějou, tak to je snad to nejhorší, co můžeš zažít ve škole. Jsme spolu začali chodit do sauny. No. Tak až tehdy jsem si řekla, jo, je mi to jedno prostě. A už je mi to jedno. Už je mi to jedno. Protože jako ono pak si začala všímat, že si vlastně nikdo ničeho nevšímá a všem je to boost, že je to jo? tak. Ale ve 14 letech máš pocit, že tě všichni všude sledujou. A když tamhle za rohem stojí banda holek a ještě se ti smějou, protože nemáš ve 14 tak velký prsa jako ostatní a jdou do prdele. Strašný. To je to nejhorší, co jsem kdy v životě slyšela. A ještě to je povinný. To nechápu, veď? My jsme nikdy neměli povinný něco takového jako ve škole. No, protože naše školy sprchy ani neměly, ne? No, neměli, no. Ne, jo. Ale rozhodně nikdo nepoužíval. Nevím, vůbec nevím. Nevím. Jako, ale jako hrozný. A já vím, Devil's Advocate, ale... Ne, jak jde o traumata, já asi tohle nechci účastnit, já tohle nebudu obhajovat. Já nevím, spíš nechápu tu mámu, proč ona, jenom protože škola řekne, že se musí sprchovat, proč ona prostě dodržuje nějaký jako takovýhle věci daný školou, proč prostě neřekne, hele, není to pro každýho, tak já jí prostě dám vlhčený ubrousky sebou, ona se s nima ošubruje tamhle na záchodě v klidu, nastříká deodorant a půjde, jako teď o co jde, přesně. Tak to bylo náročný. Tak to něčím odlehčíme, ne? Jo. Tak co kdyby jsme si dali... Zahrajeme si takovou hru. Je 10 ale. Dřív to byl děsnej hit, takže možná se o sobě zase něco nového dozvíme. Já si tady nalistuju nějaký otázky. Máš něco vybráno? Je 10, ale nemá absolutně smysl pro humor. Tak 8. 7. Na čím přemýšlíš? Ježíš, tak tohle bude nadlouho, to má odsejpat. Přemýšlím nad klukem, který nemá smysl pro humor, tak 5. A co třeba je 10, ale nemá řidičák ani auto? 9. Cože, jakože ho všude vozíš a máš ho pořád za zadkem, protože není schopný jet ani do krámu, jo? Tak si řidičák udělá si a koupí si auto? To by ho asi už dávno měl, ne? A kolik ho typuješ ty teda? 5. Musí být trošku samostatný. Nejde. A on nemůže být samostatný, když nemá auto? No, jak budem jako... To budu furt řídit já, nikde si nedám žádnou skleničku vína, nic prostě. Furt jenom řídím já. Vozím ho na nákup, vozím ho k doktorovi, protože mu nejede autobus, nejede mu vlak a já nevím, co všechno. Jakoby... Dobrá. Ne? Asi jo? Co třeba je 10, ale mluví pořád jenom o sobě. To jsem to chtěla říct. 4. Jo, no. 3. A co třeba je 9, ale je to maminčin mazánek? 4. No, já bych dokonce řekla, že i 2. A co třeba je 9, ale dloube se v nose na veřejnosti? 2. To je ono. To je nechutný. Je 9, ale pořád vapuje. 0. -10. -50. Já tak 1. Dala bych mu šanci, jestli je ve všem ostatním dobrý. Ne, já vůbec 0. Pro mě jsou kuřáci, ať už kouří cokoliv, fakt prostě otravný. Ne, vůbec ani nad tím nebudu přemýšlet. Tohle je pro mě tabu. Já bych dala 1, ale absolutně se mi to nelíbí. A co třeba je 1, ale celá tvoje rodina ho miluje? Je furt 1. Wow. Jako, proč? Co mě ty je do chceš rodiny? jenom ty, co ti rodina neschvaluje, víš? Ne, ale chodí s ním oni nebo já? To je pravda, no. A co třeba je 1, ale má skvělej smysl pro styl, oblíkání a tak? Je 1. Já vůbec nechápu, co znamenají tyhle ty měřítka, jako podle čeho je 1, jako bere se to jako, že podle obličeje, že prostě je 1, že je fakt jako hnusnej, ale hezky se oblíká.
Tak asi Já dvojka. si myslím, že jakmile máš smysl pro styl a nějak se hezky oblíkáš a všechno, Jako dělá to tak to hodně. dělá prostě strašně moc, takže jako to bys nemusel, kdybys měl jedničku a úplně luxusně oblečený, tak musíš být, já nevím, bez hlavy, nebo jako to prostě... S maskou, ale to pomáhá. Víš co, to automaticky ten level tak zvýší, že nemůže být 1, ale musí být tak minimálně 5, 6, protože prostě to fakt dělá hodně. Když mám masku, tak v pohodě. Je 1, ale kupuje ti květiny, aniž by se zeptal. Tak 6. Ty máš ráda kytičky? Já mám ráda, když mi aspoň někdo dá najevo nějakou pozornost. Jo, to jo, no. Je 2, ale je bohatý, jakože hodně bohatý. 10. Konečně tady nejsem na ty peníze jen já. Musíš mít prachy, jinak to nefunguje. Je 3, ale je neuvěřitelně hodnej a milující ke zvířatům. 10. Taky si myslím. Je 3, ale chová se tobě jako k sobě rovnému partnerovi. Není tohle bare minimum, ty vole? Jakoby jo, no. Taky asi 3, ne furt. Tohle by se měl snad takhle jako lidi k sobě chovat No normálně. jako právě proto mě to tak zarazilo, protože jako ty vole. Já jsem se nad tím musela trošku zamyslet. Má do tebe kopat? Nejdřív jsem si říkala, že jo, to je fakt dobrý. A pak jsem se nad tím zamyslela a říkám si, minimum. to by možná fakt mělo být standardní. Tak jak moc se chceme ponižovat? Je 7, ale nepoužívá deodorant. Ne, už zase. Ne, to už jsme jednou řešili. Jo. No, a je léto? Jestli je 7 nepoužívá a vůbec. Já mám ráda chlapy, když hezky voněj. Takže za mě je 4. 5. 4. Nemůžu se rozhodnout. Je 7, ale neustále tě přerušuje, když mluvíš. To mi dělá úplně každý. Takže je 7? Je 7. Tak je 7. Ať už to znamená cokoliv. Jako kdybys mi k tomu aspoň dala obrázky, ale já si absolutně neumím představit člověka, který ho hodnotí jako 7 prostě. Jak vypadá? Já vůbec si to nedokážu představit. Ty nemáš žádnou představivost. Ne, absolutně na tohle ne. Ukaž mi fotky a já ti řeknu, jo, tak debílek prostě. Je hnusný, ještě mě přerušuje a jde do prdele, je to 0. Ale to nemůžeš vidět fotky, že jo, prostě. A tak já prostě nikdy takhle nehodnotila lidi podle toho, jaký mají obličej, jak vypadají. Ale tak máš nějakou představivost a asi si představíš prostě, jak by ty lidi asi mohli vypadat. To je na představivosti každýho z nás, každý to má jinak, pro každýho je 10 úplně něco jiného, že jo. Ale myslím si, že to gro je právě to, jaký jakoby je, že jo. Třeba nepoužívá emotikony ve zprávách. Kdo? Ten nějaký člověk, kterýho si ani neumíš představit. No, pro tebe 0, protože když někdo nenapíše smajlíka, tak je automaticky hned nasranej, že jo? No, jako jo. Což není pravda. Ale já, jako když chci něco říct rychle, tak taky nepoužiju emotikon. Takže máš tam ještě něco hezkýho pro dnešek? Je 8, ale předpokládá, že budeš za všechno platit. No, tak to předpokládá špatně 0. Jsi 0. Tyvo. Co si to dovoluješ, Jelimane? Já prostě, když už, tak 50-50, ale promiň. Je 10, ale na Instagramu sleduje samý modelky. No, tak je to 10, ale je to idiot. Ne, ty mu musíš snížit ranking kvůli tomu. Aha, já musím snížit ranking. No, nevím, vůbec nevím. Jako jenom je sleduje? Já tam taky sleduju. No tak sleduje, lajkuje. Nečekaně. Když jako, to je jedno už pak, jako jestli to lajkuje, nebo na to furt čumí, víš co? Já nevím, jestli je to špatně nebo ne. Já nevím, protože prostě všechny ty modelky na Instagramech a všudech jsou za prvý, dneska už nevíš, co je AI a co ne. Za druhý to nikoho nezajímá, ne? Kozy jsou kozy. No ale tak jsou to lidi úplně třeba jako mimo dosažitelnost. Naopak by mě třeba víc vadilo, kdyby sledoval jenom samý nějaký reální holky, prostě víš, tak... Karol, otevřeš příteli Instagram a jediný, co na tebe vyběhne, jsou buchty v bikinách.
Já nevím, mně prostě přijde, že tím, že sleduješ takovýhle věci, tak prostě to nic jako hroznýho není, no tak ať si sleduje, co chce. Pak obavu třeba z toho, že by tě jako s nima porovnával, jakože jemu se prostě líbí tyhle ty typy holek a... No, na to je jednoduchý řešení. Jestli se mu líbí tyhle typy holek, tak se může zbalit a jednu jít, takovouhle si vzít, jako... Může mě s ní srovnávat, pokud si to myslí sám sobě v hlavě a ve chvíli, kdyby mi něco takového řekl v reálu, tak si může zbalit balíček On your way! Jako dveře jsou open, zbalí, když si myslíš, že na to máš, oni na tebe čekají. Jakoby, dokavať se jako neděje to srovnávání, tak si přece může koukat na co chce. Já taky koukám na nějaký prostě na Instagramu chlapy, že jo, fitnessáky, protože se mi to líbí na to koukat. No, takže to aspoň přiznej a nekejvej tady na mě jako, že jo, super. No, jasně, že super, Já jako ráda se... super, já říkám Korejce. Člověk se rád podívá, ale to prostě vůbec nic neznamená, že jo, ještě. Nevím, prostě nevím. Karol, a co když je 10, ale odmítná Co? Karol, a co když je 10 a odmítná... Karol, a co když je 10, ale odmítá postnout vaše společné fotky na sociální média? Ale máš Sociální v pohodě. Mini mrtvička. Mini mrtvička. Já už nemůžu, já jsem strašně unavená. A mám chlupy v očích. Maxi! Jdu si vzít prášek normálně. No. A co když je 10, ale odmítá postovat fotky vás dvou? Tak je 10 a hrozně mě to ale mrzí. Vidím slzy v tvých očích. Nevím, tak je to ten typ, co... No, protože je to ten typ, co sleduje všechny ty modelíny na tom Instagramu, viď? Nevím. 8. Někdo prostě nechce sdílet svůj život na sockách. Ten moje fotky taky nedává na Instagram. No, a proč? Žerete to nějak. Nemá mě rád? Nechce se mnou chlubit? Ale prosím tě. Takže prostě nevím, no. Asi 8. Nikdo to nemá rád. Někdo se nerad fotí, někdo to nerad postuje, no tak. Víš, co si myslím? No. Že je furt lepší, že to třeba nikam nedává, ale víš, že je má všechny v telefonu uložený. Že tě třeba fotí na výletech a podobně. To si myslím, že jako znamená něco hezkýho. To, že to nikam nedává, není přece důvod, že tě nemá rád, ale když prostě fotí tyhle fotky a tak si myslím, že to je fajn. To jo. Je 8, ale zapomíná na tvoje narozeniny. Jakoby je 4. Jakoby halo. No, jako... Bare minimum. No, bare minimum, přesně. Jeden jediný blbej den by si pamatovat mohl. Navíc všichni máme kalendáře v telefonu, takže... Bare minimum. Karol, je 7, ale lepíš vejkačky pod stoly a židle. Tak je to nechutný hovado, 1. Jseš 0. Co to je prase? Co to je za lidi? Co to je za lidi, co tohle dělají? Nevím, prasata. To ji radši spolknu. Tak to je taky nechutný. Já ji radši spolknu, než abych jí flusla na zem. Jo, dobře, no. Ale nebo taky... někam nalepila, co jsem, ty vole, dobytek. Lidi, ty vole, zamyslete se nad sebou. Ach jo. Je 4, ale vynáší za tebe všechny pavouky ven. 10. Jsi hnusnej, ale ochotnej. Jsi 10. Já nenávidím pavouky prostě. Kdokoliv mě zachrání od pavouka je automaticky 10 Já a nevím, hrdina. Je 4 hnusnej. Ježíš, přestaň to furt řešit. No, já si myslím, že jsme se docela i pobavili nakonec. Co myslíš? Halo? Ty na té planetě, nevím jaký. Jako jo. OK. Zuzka si dělá teď momentálně chart a dává si k tomu fotky od 1 do 10, aby věděla, koho hodnotí. Já nevím, já jsem nikdy nehodnotila takhle lidi, mě to přijde stupidní.
Já taky ne, ale tak o nic nejde. O tom, jestli chci mít hlavu jako meloun nebo jako tenisák, to se jako člověk představí, ale ne člověka s ksichtem trojky. Prostě. Je úžasný, ale prostě má ksicht trojky, jako ty vole. I don't know. No tak někdo si cení třeba vlastností víc než toho ksichtu, o tom to je, že jo? Že třeba někdo je 3, ale dělá něco, co je pro mě tak důležitý, že je pro mě automaticky 10. Takže ve finále ti to ukazuje, že na tom ksichtu úplně zas tak nezáleží. A jak bys ohodnotila mě? 15. Můj bože, to jsem přesně chtěla slyšet. Výborně, můžeme to zakončit. Nice. Jsem ráda, že tento dnešní díl skončil takhle pozitivně. Počkej, jenom 15? Dobrý zas. Škála byla 10 zase. Klídek, dejchej. Už se mi začíná dělat vrásky, takže. Ježiši. Díky, že jste si nás dneska poslechli. Doufám, že se vám to líbilo. Dejte vědět, jestli máme zase toho ďáblova advokáta hrát, i když jsme možná úplně trošku, i když to možná bylo trošičku fiasko. Ale nevadí. Možná příště dáme zase buď a nebo ty výběry, protože to byla pro nás docela hodně zábavná epizoda. To nás fakt bavilo, ale máme tady i spoustu dalších témat, které bychom s váma chtěli probrat. To je pravda. Takže určitě dejte nám like, ohodnoťte naší epizodu, jak se vám to líbilo, co byste navrhovali. Mrkněte na náš Instagram, máme tam spoustu příspěvků. Ano, hlavně z čarodejk a podobně. Ty to teprve bude. No a mějte se fanfárově. Neříkej to! Proč mě to tam vždycky naskočí? Takže si užijte týden, mějte se pěkně a uslyšíme se zase příště. Bye! Tak jo, já doufám, že se vám naše dnešní epizoda líbila. Budeme se na vás těšit zase v pondělí. Tady Karol. A tady Zuzka. Bye!